Ahoj, v dnešním videu se podíváme na batoh Killer 20 od firmy Pentagon Tactical. Číslovka 20 v názvu batohu neodkazuje k litráži ani k počtu úmrtí, ke kterým došlo během výroby tohoto batohu, nicméně k počtu hodin, po které byste měli být schopni ze zásob v tomto batohu uložených fungovat. Jak moc je tohle reálné, to nechám na uvážení každého z vás. Každopádně, reálný objem batohu je zhruba 36 litrů, hmotnost je 1 čtvrt kilogramu a vyroben je podle výrobce z kombinace 500D a 420D nylonu. Já osobně jsem však žádný rozdíl v materiálech na batohu nezaznamenal, takže to berte s rezervou. Tak, popis začneme jako vždy na zádech batohu. Ramenní popruhy jsou v horní části takto spojené, jsou anatomicky tvarované, počité 3D síťovinou a jsou opatřené elastickými průvleky pro zajištění hadice hydračního systému, několika řadami vazby, která se tváří jako modulární standardu PALS, či chcete-li MOLE, ovšem má uší sloupečky. Máme zde také plastové D-kroužky, hrudní popruh, který je odpružený a je výškově nastavitelný v odskocích daných roztečí pásků. Je vždy potřeba rozepnout tuto přesku a umístit je do jiného okénka, respektive za jiný popruh tímto stylem. Bederní pás je jednoduchý, nepolstrovaný, šířky 25 mm a spínaný fastexovou přeskou. Pak, když byste ji nechtěli používat, je možné jej schovat do přihrádky v bedrech. Záda jako taková jsou segmentově polstrovaná 3D síťovinou a po celé ploše jsou vystužená plastem. Přímo v zádech se nachází přihrádka, kterou můžete použít pro hydratační vak nebo třeba notebook. Je uzavíraná dvoucestním zipem a dovnitř se vejde i 3-litrový hydratační vak. Pro zajištění vaku, a snad to bude alespoň trochu vidět, zde jsou dva pásky se suchým zipem a průchod pro hadici hydratačního systému do hlavní komory, kdy následně z hlavní komory je hadice vedena ven. Ovšem průchod je příliš široký pro tuto nerozebitelnou koncovku, takže jsem pouze ji vyvedl mezi jezdci zipu. V horní části je přenášecí madlo a pak, když bych měl hydraťák s rozebíratelnou koncovkou, mohl bych ji vyvést po jedné nebo druhé straně od přenášecího madla. Když není vývod používán, můžete ji zakrýt suchým zipem. Mezi zády a přenášecím madlem se nachází malá kapsička polstrovaná flaušem na elektronické drobnosti nebo třeba brýle. Na bocích batohu nalezneme jednak modulární vazbu standardu PALS a podvojici kompresních popruhů, které lze samozřejmě použít i jako ustrojovací řemínky. Dno batohu je holé pouze s dvojicí odstokových otvorů. Čelní strana batohu nabízí další modulární vazbu v horní části kombinovanou se suchým zipem pro vaše velcro nášivky. Batoh má dvě komory. Obě jsou uzavírané dvoucestnými zipy. Přední komora, kterou lze rozevřít skoro až ke dnu, minimálně ze 3/4 určitě, tak nabízí poměrně komplikovaný, nebo spíš velmi členěný kapsář, který je na mě až příliš členitý. Na vnější straně máme jednak jednoduchou přihrádku, kde mám uložený
americký kompas. A dále síťovanou vysokou přihrádku, uzavíranou zipem. Tam jsem umístil výpomnici. Na vnitřní straně máme další síťovanou kapsičku, v tuhle chvíli bez výbavy. Několik plochých přihrádek, ve kterých mám vařič na tuhý líh, čokoládu a v té nejširší, která je na vnitřní straně polstrovaná flaušem, takže ji lze použít třeba i pro tablet, mám pouze velký poznámkový blok. Zde máme pruženky, které můžeme využít pro fixaci psacích potřeb. A vejde se i menší poznámkový blok. A také plastová karabinka, pakliže byste zde chtěli mít umístěné klíče. Pro plné rozepnutí zipu hlavní komory je vhodné rozepnout kompresní popruhy. A stejně jako u přední komory je možné skoro zcela komoru takto rozevřít. Pro představu o velikosti mám tady umístěné dvě klasické litrové americké čutory, 8-hodinovou potravinovou dávku a dvě malé plechové muniční bedny, moji oblíbenou míru pro objem. Tak. Na straně dále od těla je ještě síťovaná kapsa, uzavíraná zipem, kam se vejde lékárnička i turniketové škrtidlo. Na straně blíže k zádům máme plochou přihrádku. Lze ji použít pro přenášení notebooku, dokumentů a nebo hydratačního vaku, pakliže byste vnější kapsu chtěli použít pro něco jiného. Tohle je už zmiňovaná flaušem počítá kapsička, kterou je možné mít takto navolno svěšenou a nebo přilepenou pomocí kousku suchého zipu takto pod vršek komory. Tolik batoh Killer 20 od firmy Pentagon Tactical. Díky za pozornost a někdy příště. Ahoj.